Zájem o zahájení očkování proti COVID-19 je nejnižší od začátku vakcinace. V tomto týdnu zdravotníci denně podali jen kolem 1500 dávek a hlavně těch posilujících. Od 24. ledna se mohou přeočkovávat i děti nad 12 let, zatím jich bylo očkováno přes 22 tisíc. Téma pro studio ČT24 a dětskou lékařku a místopředsedkyni České vakcinologické společnosti Hanu Cabrnochovou. Paní doktorko, dobrý den, vítám vás v našem vysílání. Dobrý den vám i divákům. A ta proočkovanost ve věkové kategorii 12 až 17 let asi se dá říct, že víceméně odpovídá proočkovanosti v celé společnosti s uvážením samozřejmě toho, že se začalo očkovat později. Už je to konec očkování těchto dětí, další zájem nebude podle vás? Tak já bych chtěla říct, že ten zájem je nepochybně limitován tím, že celá řada těch dětí, tak jak jste již před chvíli říkali, v této věkové kategorii si již tou vlnou omikronu prošla a oni se i odhlásili z toho očkování, protože byli bezprostředně po nemoci nebo byli i v karanténách. V některých případech se podařilo alespoň to očkování zahájit a v jiných postupujeme potom podle doporučení, jestliže se jedná o nerizikovou kategorii, je možné zahájení očkování nebo to doplnění té druhé dávky případně odložit. To znamená, ta nákaza nejprve postihla tuto věkovou kategorii, část zájemců byla uspokojena včas a v části případů se stalo to, že už vlastně se setkali s nákazou. A rodiče těch, kteří byli nakaženi, říkají, že si tedy dojdou později pro to očkování, anebo už třeba i vzhledem k datu a blížícímu se jaru už to nechají být a očkovat děti už nenechají. A má to vůbec smysl ve vztahu k řečenému, to znamená k tomu termínu ještě očkovat? Tak já se domnívám, dokud stále tady máme takovou situaci, tak jak jste ji před chvílí popsali, tak to očkování ještě je stále na místě, především pro ty, kdo vnímají individuální ochranu a my u těch dětí nepochybně vnímáme jako důležitý faktor té vakcinace posílení ochrany před závažným průběhem onemocnění nebo před následnou komplikací v podobě například multisystémového zánětlivého syndromu, kdy v České republice evidujeme už prakticky 500 případů tohoto onemocnění a jako pediatři ho považujeme za závažnou komplikaci. Většinou to ale bývá v průběhu očkování, takže jako první přichází ti, kdo vnímají tento benefit, následuje je skupina lidí a v tomto případě rodičů, kdo i hledají jiné důvody, ať už to jsou pozitivní motivace v podobě určitých výhod při cestování nebo jaksi, že se mohli vyhnout po určitou dobu testování ve školách a eventuálně karanténám. A jakmile toto vše se jaksi ztrácí ty benefity a ta skupina těch, co hledali tu individuální ochranu, už jak se vyčerpá, tak nepochybně klesne zájem o očkování. Co se týká toho doočkování a podání druhé dávky u těch, kdo onemocnění prodělají, tak samozřejmě je to určitá možnost a doporučení, ale může také být, že ta situace se natolik významně změní, že už nebude potřeba v takovém odstupu řešit následné dodání té další dávky. Když mluvíme o tom, že se situace může změnit, jak se změní na podzim? Jsou nějaké předpoklady, co bude na podzim, jestli bude dobré třeba znovu obnovit očkování i pro tuto dětskou věkovou skupinu? Jaké jsou ty předpoklady a je na tom shoda v odborné veřejnosti? Tak já se domnívám, že zatím nemáme stále dostatek informací, aby jsme mohli říct nějakou jasnou zprávu, jak to bude na podzim. Asi budeme všichni rádi, když přestaneme hovořit o počtech dávek a zvykneme si na to, že bude-li potřeba před sezónou respiračních nákaz i preventovat onemocnění COVID-19, tak budeme mluvit o očkování před sezónou, tak jako se chodí očkovat proti chřipce, tak ti, kdo chodí pravidelně, nepočítají, jestli měli první, druhou, třetí a kolikátou. Prostě chodí se chránit před sezónou respiračních nákaz a chtějí preventovat onemocnění chřipka. Myslím si, že asi obdobně takto by se to mělo vyvinout i v případě tohoto onemocnění COVID-19 a
Bude-li to tak jako i u jiných očkování, že bude jiný přístup k těm, kdo už třeba očkování byli. My to známe u dětí, proti chřipce se děti do 9 let očkují dvěmi dávkami, pakliže dosud nikdy očkované nebyly a naopak jim stačí jedna dávka, jestliže už před tím nějakým obdobím nějaké očkování absolvovali. To znamená, i tady by to byla určitá dobrá zpráva do budoucna, že z té vakcinace zahájené nyní by třeba mohly profitovat více, ale říkám, že to je všechno určitá pravděpodobnost. My nepochybně budeme v čase vidět, jak se bude vyvíjet ta imunitní ochrana po prodělaném očkování a stejně tak i vlastně po prodělaném onemocnění, kdy ty původní optimistické naděje, že to vydrží dlouho a že ta ochrana bude trvat rok i déle, se také opět ukázaly jako neúplně správné a varianta Omikron, jak se ukazuje, zaznamenává více průlomových infekcí a to znamená, že i určitá hladina těch protilátek, kterou jsme docílili tím podáním té posilující dávky, byla jedna z účinných zbraní, jak preventovat vyšší procento nakažených lidí, respektive závažných onemocnění. Dánové dospěli k tomu, že COVID už není nemocí, která ohrožuje společnost. Je čas k tomu stejně přistoupit i v České republice? Já myslím, že k tomu spějeme poměrně v brzké době a myslím si, že co je teďka důležité, je se na to začít připravovat. Připravovat včas a dřív být připraveni na různé změny, které nastávají v přístupu k tomuto onemocnění, protože ta doba byla hodně dlouhá, kdy jsme alespoň část společnosti se tady báli závažného onemocnění. My teď vidíme, že ty počty hospitalizovaných naštěstí nestoupají tak významně, respektive, že těch komplikovaných průběhů nemáme tolik a jestliže v řádu dnů, možná dvou týdnů, tyto zprávy budou trvat, tak se domnívám, že nastala doba k tomu, že společnost by se měla připravit na ono rozvolnění, ale mít stále na paměti, že dokud tady bude šance se nakazit, tak tady budou skupiny těch, kteří jsou v riziku, buď to budou už potom třeba jednotlivci, menší počty lidí, tak stále mít na paměti, budeme-li mít doma třeba nemocné dítě, které bude mít tuto diagnózu, už se třeba nebudou muset bát rodiče, ale měli by být ohleduplní vůči třeba babičkám, dědečkům nebo jiným rizikovým osobám v nejbližším okolí. Paní doktorko, děkuju. Naschledanou. Hezký den, naschledanou.